Jaser, willkommen und... No, zkrátka, vítám vás u první mé bitvy z Napoleonic Total War 3 verze 4.0, kterou natáčím. Není to teda první bitva, kterou jsem odehrál. Toto je, pokud se nemýlím, druhá bitva, ovšem ta první, ta byla takové 4v4, kde nás docela dobře rozbili. Tudíž si myslím, že tuto bitvu natočím daleko spíš, nebo je lepší natočit, protože byla velice zajímavá. Jak vidíte sami, nebo měli jste možnost vidět, jdu za Prusko, je to 3v3, společně se mnou je to ještě můj kolega český pašerák, není to tentokrát Ulda, je to pašerák, kterému koně, jak by Ulda řekl, tady drbou jednotky. A společně s námi je tu, já bych mohl zapnout minimapu, je tu ještě Miguel. Ují, spíš já, to mají hezký uniformy. Všichni tři jdeme za Prusy. Což souvisí také s tím, že proti nám jdou čtyři Francouzi. Ví, nevím teďka teda, kdo je kdo. Nicméně jeden z Francouzů je Zarathustra z Imperials. Další je K.T. Harris, myslím. 986. No to Harris je vypadl 100%. A poslední z Francouzů, teď se možná teda můžu hodně brutálně mýlit, nicméně. Poslední z Francouzů je Stilgar. Co se týká mé armády, viděli jste sami, že já jsem tady z našeho pohledu na levém křídle a mám tu, co se týká jízdy, kyrisníky, ulány, další ulány a tohle už bude pašeráko. Tady tito sprinteři jsou lehká pěchota, Fizilir, ježiš, a Abteilung. Gruppete Kompanie, no zkrátka lehká pěchota. Já to vezmu tady po pořadě. Veteránský mašketýrenc, Garde Regiment Fus, Garde Regiment Fizilíren, což mě překvapilo, protože tenhle regiment je lehká pěchota. Garde Regiment Fus, umím, že to docela v pezdrupe. Semiliberní hovicry, mašketýrenc, Deutsche, ne, Deutsche Russian Legion, Brandenburský Leap Infantry Regiment číslo 9, Veteránští Mašketýrens, Veteránští Mašketýrens a Mašketýrens. Pašerák to má postavený velice podobně, jako to mám já. Protože netušil, jak to postavit, takže jediný jasný rozdíl je, že on má dvoje kyrisníky, zatímco já mám jenom jedny. Má dvoje ulány a potom ještě, že mu to nevyšlo na peníze, tak má nějakou jinou jednotku. Garde Regiment Sufus, tím jsou stejný. Brandenburský Infantry Regiment. Tady nám někdo zběží s těma jednotkama, že po šeráku. Mašketýrens a tak dále. A tady jsou zase sprinteři, jak jsme je pojmenovali. Takže vemte si, oni pochodují, ale jak nakládají těm ostatním jednotkám, je neuvěřitelné. Ještě tady potom je nějaká jízda, což může dost dobře být taky Miguela, který je tady trošičku pozadu. Teď taky si jednotka... No je, pochodují. Celé prachu, jak kdyby běželi. Co tu má za jednotky? Máme to Fizilíry, Gardejäger, šestiliberní, klasické dělostřelstvo, jezdecké, jo. Pomořanský Landwehr, Deutschland Landwehr, jo. Rezervní mašketýrens, Fizilíři. Garde Fusilier Regiment, Garde Regiment Sufus a Brandenburgský Leap Infantry Regiment numero Neunzung. To jsem vtipně skloubil italštinu a němčinu, pardon. Fusilieri ještě tady jsou a další Garde Jäger to jsou, jo, druzí, dobře. Ještě tady vepředu potom máme. Tyrgische Ulanen Regiment numero 6. To jsou francouzští husaři a ještě tady máme něco červeného, což jsou dragouni a uláni, to jsou ale pruští uláni. A jestli mají být dvě jednotky, sakra. Možná, že by to byly dvoje dragouni, a to je moc málo těch jistců tady. Ho! Jo, víte proč, protože já jsem idiot, červené jednotky jsou naše, ty vole. To víte, po ránu člověku to občas nemyslí, no, takže francouzské jednotky jsou pochopitelně modré, což celkem sedí. A jsou tady teda husaři, pátý regiment husarů, tady podbleskávají nějací fizilíři.
No, probleskávají spíš, jako už jsou viditelní jacy fyzíři, voltižéři. A tady na středu máme fyzíři, veteránští fyzíři, Dalíň, fyzíři, veteránští fyzíři a veteráni. No, hezky na přeskáčku. A všimněte si taková zajímavost, no taková, jaký hezký detail. Veteráni mají všichni stejné uniformy už. Zatímco klasický regiment, všimněte si, někteří mají ještě ty konskriptské uniformy. Takže je to takový myšmaš docela. Co se týká našeho plánu, tak vidíte sami, že já jsem na našem levém křídle a zatímco pašerák bude držet tady někde ten střed zhruba, tak já budu takhle dělat obchvat z levé strany, zatímco Miguel je pozadu, ale měl držet pravé křídlo. Vyvine se to trošku jinak, nebudu spoilerovat, takže kdyby to asi stalo za to zrychlit. Počkejte, já jsem slyšel, jak kdyby Little Jimmy hráli. Ne, to se mi fakt zdálo. Jak to bylo? Little Jimmy's coming home, hurra, hurra. Na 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 to si ještě 60 let počkáme. Jak vidíte sami, já už jsem posunul svoji, teď to budu komentovat tak zrychleně, protože tady se toho moc neděje z začátku. Ano, Pepičku, vem si. Já jsem vysunul svoji jízdu, která už teda bohužel byla viditelná, protože tady se objevila francouzská kavalerie 5. regiment husarů. A já jsem jenom tak jako nenápadně šel kupředu. Ale nesnažil jsem se jít až moc kupředu, abych ho nevyplašil. Zde tak si všimněte, že tady je někde francouzský generál. Zde. Bonjour. No a ty toho... Není snad moc co komentovat, jenom tak jako ve zrychlené podobě, že tady francouzská kavalerie, to bylo tak, francouzská kavalerie objela naše linie, nebo spíš Miguelovy linie. Dobrý den, kočičko. A stejně tak tady už máme některé francouzské jednotky, takže máme granátníky střední gardy. Vedle nich granátníci staré gardy. Fyzíři veteránští. Fyzíři veteránští, no tady zkrátka probíhá takový velký obchvat. Miguelovy pozice, zatímco tady máme někde francouzskou kavalerii. Stejně tak ještě tady vidíme nějakou jednotku, bude dělostřelstvo. 12. liberní dělostřelstvo. Tady už probleskávají jednotky u mě, konkrétně tu máme 605, druhý regiment granátníků střední gardy. Monžu. A Shazers. A ještě tady někde je kavalerie. Všimněte, že já se pořád tak jako nenápadně blížím. Samozřejmě... tady je moje dělostředstvo, já jsem ho plánoval umístit někam zhruba sem, tady do těch keřů. Abych mohl krásně bušit do strany. Pašerák se tady mezi ním rozmístil, toto jsou pašerákové jednotky všechno, moje jsou teprve tady. A hlavní porce, nebo ty nejdůležitější, nejkvalitnější jednotky jsou tady nalevo. Já nevím, jestli to slyšíte, ale on tady na mě na nožičku, pusínku na mě tady žuchle. Pepičku, snídej v klidu. Takže to nevypadá teď pro nás úplně dobře, protože byť já se tady chystám k tomu obchvatu, tak přece jenom jsem trošku pomalý a stejně tak pašerák, teda chci říct Miguelův, Miguelova armáda se musí stáhnout, protože tady hrozilo docela jasné obklíčení a jasné zničení. No a... Jo, důležitý okamžik. Můj francouzský protihráč se začal stahovat, což já jsem využil. A buchnul jsem tady do toho, do těch jednotek, modlil jsem se, aby nestihl udělat karé, tady na středu se jim karé teda povedlo střední gardě, nicméně tady se mi podařilo udělat pár zásahů. Bohužel všech jsem tady schytal nějaký zásah i já, navíc ještě tady přijítil regiment husarů. A our men are running, sir. A nemusíte se však bát, oni se vrátí, takže to bude dobrý. A nějaký killy tady byly, no. A tady se husaři zasekli, pokare. Já mám furt nutkání říká Ulda místo pašerák, tyjo. Pašeráku, promiň.
Zajímavá formace toto mimochodem. Ten kůň tady. Dobrou noc, Pepi, jo. No to nevím, tady jak by to fungovalo. Nicméně pašerák valí kupředu. Já, jak vidíte, sami jsem pomalejší. Takže místo toho, abychom prováděli obchvat tady zhruba v, tady, jak vidíte, tu moji jízdu a tady, jak jsem utočil, tady takhle, tak já to nakonec, jak se ta situace vyvine, tak to řeknu už dopředu, tak opůjdu tady tudy. Takže to ještě víc prodloužím, ten obchvat, takže to bude trvat ještě delší dobu. Mezitím některé své jednotky přesunu na střed, já nevím, jestli je najdu v tomhle chumlu, protože vyznat se v tom bude už trošku problém. Tady. Některé ty jednotky jsou moje, například. To je pašerákovo. Moje dělostřelstvo je zde. Ono vlastně vyhnozná se v tom stačí použít mezerník, že? Takže tady tyhle jednotky já přesouvám na střed, protože vidím tady to nebezpečí, tady v podstatě tu díru, co tady teď máme. Takže já tam vyšlu nějaké své jednotky, stejně tak Miguel se ještě pořád stahuje směrem k nám. No a to je zatím tak všechno, co se děje, jenom tady snad do nás tří dělostřelstvo. Důležité je, že tady těch jednotek si ještě nevšimli, jsou všechny skryté, máte možnost vidět. Což je důležité, protože v tu chvíli by se dost možná stáhl ještě víc, ten Francouz. Tady je pod dělostřelskou palbou moje jednotka. Ale už se stáhli. Ale dostávají teda docela solidní záhul, no. Dobrou chuť, Pepi, ano. Taky si kousnu, jo, abys neřekl. Nicméně vidíte sami, že Francouz se opět stahuje. No, svoji hlavní linii opět stahuje. Hej, za tebou. Neotočí se. Problém je, že tady stojíme celkem proti silnému dělostřelstvu. Škoda vedle, těsně. To jsou moje už, to je můj hovicer. Jak slyšíte, ty některé jednotky francouzské jsou tady v tom, tady v těch, mezi těma palmama. To budou konkrétně ty jednotky, které se mi tam podařilo na chvilku chytnout, tady někde v tom prostě, tady, přesně tady. Nicméně Francouz opět trošičku ustupuje. Hlavně teda se svým pravým křídlem. Mezi ním to tady přeskládává, což je pro mě. Možná to chce dorovnat. Ou! Oh. Nikomu to moc neudělalo teda, no. Na to, že to dopadlo přímo mu pod nohy, tak myslím, že to by ho sejmulo, jako to by ho zabilo. No víc, si za tím, co tady jsou. Ne, jenom jedno dělostřelstvo. Tady je to druhý teprve. No, to je docela klasický trik, že prostě dáte dělostřelstvo. Takhle přes ně postaví, takhle do nich postavíte ty konskripce, abyste mohli udělat karé, když na vás utočí za. Mně to přijde jako docela svíňárná, jako no, ale tak. To neovlivním. Já už tady mezi tím běžím, se řítím kupředu. Abych konečně zacelil tu díru v naší linii, pašerák se tady se mnou vyrovnává. Tady ta jednotka už to trošku schytala. Tady vidíme nějaké ulány, pašerákovi. Jak to vypadá u mě? Já už konečně se tady přesouvám. Co? A tím je to takový klid před bouří, jako vyměnili jsme pár dělových koulí. A nech toho, prosím tě, tady ty. Stejně tak se tady dorovnává se mnou Miguel v tomhle porostu. Tak a bude klid už. Začal jsem ho škrabat, takže bude klid chvíli. Budu to teda ovládat jenom jednou rukou, což bude trošku problém, no nicméně to snad nějak zvládnu. Moc dobře si pamatuju, že tady tím moje hovicera se začal střílet sem. Kde jsem cítil, že tady je. Ou.
Jednak tady byla mladá garda, jednak to teďka krásně dopadlo přímo do nich. Docela mě překvapilo, že tomu mimo dělostřelstvu klesá morálka. Je pravda, že do něho střílelo to dělostřelstvo, tady to. Co tu vidíte přímo proti nám. Nicméně furt to tak jako kleslo, vždycky bžu, to kleslo úplně brutálně. Já už konečně svoji lehkou pěchotu dostahuji do Loose Formation. Vypadá to tady, že Francouz, která jde velice zajímavě, třeba tato jednotka, se posune kupředu, aby tady ještě tak mohl zautočit. Nicméně, už se sem řítí moje jednotky, takže na to Francouz nemá příliš mnoho času, jak to vypadá tady. Tady je klid. Tady tak to vypadá u Miguela. Já nevím moc, co se u Miguela dělo, takže jsem se logicky sledoval svoji bitvu. Nicméně vidím tady nějaké utíkající fizilíry. Nějakou lehkou pechotu. Myslím si, že zkrátka Miguel teďka vyrovnává proti všem těm jednotkám francouzským, které proti němu stojí. A stejně tak se podívejte tady. Na tu naši levou stranu, kde já stále pochoduji a stále pochoduji. Když se budeme věnovat tady tomu levému křídlu, kde Francouz opět ustupuje. Částečně asi taky z toho důvodu, že už teda vidí moje posily, takže to vzdává, protože přece jenom by byl přečíslen, byť to ze začátku vypadalo nadějně pro něj. Tady mi stále, no vidíte, jak mě na minimapě, nevím, jestli to teda dobře vidíte, ale na minimapě, jak mě blíká, to už přestalo. No ale blíkalo mi dělostřelectvo a už aj jeden muž padl a tady vidíte dělovou kouli. Ouch! To padlo přímo do nich, ty brďo. Auč. Takže my v podstatě teď jenom stojíme a střílíme do sebe. Nicméně začne už tady probíhat francouzský útok na moje pozice. Stejně tak tady vidíme nějaký útok, což je jedna je moje jednotka, druhá je Pašerákova. A Pašerák jde kupředu, jak to tak vypadá. Teď nevím přesně, jestli tohle jsou moje jednotky. Ne, to jsou Pašerákovi. Tak jako, je to logické, já jsem toho lehkou chtěl střílet. Jsi mě trošku děsili tady ti husaři, co tady stojí. Tady je to čištěno docela dost. Vraťme se sem na střed, kde už jsou Francouzi hodně blízko. Už to začne, už to vypukne. Tam slyším nějaké výstřely už. Tam už to vypuklo. Hepčík. Takže to vypuklo už i u mě, ty brďo. Teď už to vypukne i u nás na středu. No spíš u mě na středu, no. Já čekám na ten první střel. No tak, to se smířilo trošku, ale nevadí. Už to začalo. To je jeden z těch mužů, co jsme měli možnost sledovat. Samozřejmě ne, že to jsem šel za Španěli, ale z jeho pohledu jsme měli možnost minule sledovat celou jednu bitvu. Jak to vypadá zde, tady Pašerák tvrdě pušuje. No, už jde tvrdě kupředu. Zatímco já tady pořád jako slowpoke celkem, jako, ale... už se to blíží, už se to blíží, už tam budu. Hrozně pomalý, ty brňo. Jo, to se mu nechtě povedlo tady všechno takhle přesunovat. To se taky občas stává kvůli lagu, no. Vidíme však sami, že tady je Miguel docela výrazně přičíslen, no víc, že tady ještě kavalerie na jeho boku a... No, tady jsou ještě vlastně nějací fyzilíři, jak vidím, a tady stejně ta kavalerie. Nicméně tady to vypadá pro Miguela celkem bledě. Stejně tak tady, a nicméně tady má výhodu toho lesa.
Takže byť jsou to jenom rezervní mašketýrens, tak by to mohli udržet nějakou chvíli, stejně tak ještě tady na boku jsem já. Dobrý díry už mi tady vznikly. No to bude přes pěchotu, ale... Ou! Tady to někomu urazilo hlavu, tyjo, uf. No tak, útok byl odvolán. Nicméně už se jde tvrdě do akce. Toto jsou o čem my, fyzilíři, přesně tak. Kteří si myslím, že už budou mít dostřel na ty veterány. Ještě ne? Ještě trošičku. Tak faja. Faja. To je zajímavý plán, no nicméně zdá se, že to vychází. Teda pašeráku, to jsem nečekal. Ale vychází to do toho dělostřelstva, no. Teď je samozřejmě, že teďka ta lehká pěchota dostane masáž od těch husarů. Tak útok do toho dělostřelstva se povedl více než dobře. Stejně tak si myslím, že jo, tady už se Francouz stahuje do tohohle lesíku. Tak dá se tomu říkat lesík. Což už začíná objevovat mé první jednotky a už tady běžím a už tady zase jsem začal běžet a se rychle sprintuju, abych se tam dostal. Stejně tak ještě tady mám některé jednotky. To jsou moje jednotky. A Miguel ustupuje, jak to tak vypadá, takže teďka pašerák může způsobit hezké ztráty. Stejně tak tady vidíme nějakou ustupující, jo to jsou ti prusové, to je ta lehká pěchota. Stejně tak tady probíhá ještě útok, jak jsme říkali. To byl pašerák, to jsou pašerákové jednotky, my jsme tady. Nějaký hlasitý, tyjo. Tudíž, já už konečně můžu zapojit do akce většinu svých jednotek. Vidíte sem, jak jsem tady rozmístěn. Stejně tak, byť je tady teda to jezdectvo, které nám může způsobit trošku problémy, tak pašera, který útočí svým jezdectvem. Francouz tady byl donucen postavit karé. Ti se prolomili, ti uláni. Ovšem tohle je karé. A... stíli vystřelit. Jak to vypadá u mě? U mě klid před bouří ještě stále. Takže budeme sledovat teďka asi pašeráku v útok, protože ten je nejdůležitější. Nebo, něco se v něm děje na rozdílu mě. Na mé hlavní útočné síle. No, na mé hlavní útočné straně. Už to vypadá nadějně. No chem tady. To bylo ti uláni, co asi tam utočili do toho, do té řadovky, jak se tam postavilo to karé. Nicméně teďka, když jsem viděl, že on tady vyčlenil nějaké své jednotky do toho lesíka, tak jsem udělal změnu ve svém plánu, a to konkrétně takovou, že pár jednotek jsem vyčlenil na to, abych jako zahnal tady ty tři jednotky. Případně kavalerii. A zbytek těch jednotek jsem poslal jakoby tady takhle tou mezírkou sem, abych pomohl pašerákovi. Jen tak, jako na vysvětlenou, co se to tady jako děje teď momentálně. Vidíte už jich jenom 10 a vidíte sami, že tady podle těch stop jako to tady lítalo dost slušně, no, že to tady zabilo koně, jo. To je zajímavé, dělo to přežilo, ale to, co stalo za ním, už ne. Co teda, že by to podletěla ta dělová koule, to dělo. No ale jednotka to schytávala jako sivý, já to si moc dobře pamatuju. Navíc, když si vezmete, že tady jako my se nebezpečně blízko přibližujeme tomu dělostřelstvu, tak nic moc jako. A to je pošeráko jednotka, no ale i tak jako. Jak to vypadá u Miguela? Tady zdá se proběhl nějaký boj, Francouzi byli donuceni ustoupit. Aha, Garde Nacional. To bylo spíš španělský, no. Já přesunu generála, abych podporoval morálku.
A jak to vypadá zde? Tady pašerák tvrdě pušuje, já už se tady konečně dostávám do akce. Takže ještě tady mám svoji kavalerii. A snažím se o něco podobného, jako se mi povedlo tam předtím na začátku bitvy. A vypadá to, že jo. Střední garda chycena. Stejně tak to vypadá, že budou chycení Shazers. A tak tady Shazer s druhým se podařil postavit karé. Bohem ta jednotka, kterou jsme viděli tady na středu, která, jak o ní se mluvil, že to dostávala, tak ta už ustupuje. Objevují se tady francouzští dragouni. Ovšem já už tady mám jednotky, byť teda někteří tady stojí celkem hloupě. Tak já stahuji svoji kavalerii a snažím se rychle přisunout. No tady trošku zbytečné, zbytečné karené tady je, že jo, jízda. Nicméně moji dragoni. Francouzští dragoni jedou proti nám, takže já tady aktivuji své kyrisníky. A přichází velký kavalerní souboj. Do něhož v zápěti promluví i pěchota. Či vypadá, jak kdyby bojovali proti sobě. Vidí se sem druzí dragouni, kteří zdá se útočí. Jo, útočí do kavalerie. Our men are running, sir. To jsou první uláni. Kde je moje pěchota? Moje pěchota se konečně sem řídí. A vidíte sami, že z téhle blízkosti to bude velice hezké. Ne tak pro střední gardu, která pomaličku si říká oh shit. Hlavně tady být jim, tak jako si lehnu na zem spíš jenom. A dělám, že tu nejsem. Tak budete vysílnější nebo ne? Byl, ale zdá se, že do kavalerie. Nicméně důležité je, že zatímco mě se tady podařilo obklíčit, ale zkrátka vyčlenit tady tu část francouzského křídla, tak mezi tím tady posílám dvě své jednotky, abych pomohl pašerákovi, jak už jsem zmiňoval. Tady pašerák tvrdě útočí teda přes vlastní karé, což je trošku blbý. No nicméně daří se mu zautočit do těch husarů. Stejně tak se mu tady daří chytnout jedny veterány bez karé. No, mimo karé. Francouz stečně ustupuje, jak to vypadá tady. Tady na středu, vzhledem k tomu, že mi tady vznikly díry, tak já jsem nucen se stáhnout. No, teda přesně řečeno pašerák je nucen se stáhnout společně se mnou. A já tady ty jedny z tři jednotky, které jsem zde měl, tady, které jsem měl zúčastnit toho levostranného útoku, tak posílám na střed, což je velice důležité rozhodnutí, jak se ukáže v zápětí. Mezitím tady já vyčlenuju. No zkrátka se mi daří odříznout ty francouzské jednotky, to bude správný výraz, odříznout od zbytku armády a mezi tím já tady můžu to prorvat a hnát ty Francouze. Vidíte se, že tady tyhle jsou naprosto už jako obklíčení a třeba tady jako odsuť, tak to berou na bodáky pro jistotu. Ti zakleknou. Open fire. Point blank, čoč. Jak to vypadá zde? Tady se řítí francouzská kavalerie, která mi bohužel vyklepala ty mé kyrisníky. Já tady však krásně stavím karé. A auf Wiedersehen, my liebe. Stejně tak ani útok na bodáky se příliš nepovedl pro Francouze, protože ti byli naprosto vyklepáni a my tady krásně... Je teda pravda, že tady pašeráku je dost možná střílim ty kyrisníky. Nicméně důležité teďka je, že tady tito fyzilíři... Teda tady tihle hoši padli jako nevím proč. To ne, že by dostali zásah, ale to spíš vypadalo, kdyby jako do nich najela kavalerie. To jako nemají šanci tady tihle hoši, jako beze srany. Kde? Jo, tady se mi prolomí mušketýři, protože on to poslal na bodáky, to jsem zapomněl zmínit, on to poslal na bodáky tady. Což teda jsem měl docela štěstí, protože se mi to střední gardu podařilo odrazit v poslední chvíli těch bodáků. Tady tě se sice prolomili, nicméně tady ještě se rozmístila ten gardistický regiment, mohl jim střílet do boku. Nicméně on, jemu se nakonec daří ustupovat a já ho budu pronásledovat a důležité pro mě bude, abych se mu nepodařilo
ho spojit s hlavním křídlem armády. On tady staví karé, ještě poslední z těch fyzilírů. Já do toho jdu na bodáky, stejně tak tady vyčlenuju jeden brandenburský Leap Infantry Regiment, abych ho mohl krásně střílet, protože vidíte sami, oni jsou tady jak na přehlídce. Zatímco my až se vyrovnáme. Faja! Prásk. Tady už se pašerák vyrovnává proti, vlastně v celou svou armádu přesune společně se mnou. Vidíte sami, že tady ještě vznikají nějaké mezery, pašerák se dovnává společně se mnou, tady ještě přichází konečně ty jednotky, o kterých jsem mluvil, že jsem je tady vyčlenil, protože vidíte sami, že i tady se mi to prolomilo úplně, ale je to dost dobře možný. Nicméně moje dělostředstvo byť není postavený úplně ideálně, protože je tak jako jaksi shaderem, tak přeci jenom za chvilku bude mít dostřel kartáče. To může začít čistit ty francouzské řady. Jak to vypadá tady, protože tady přichází jenom ještě teda katička odbožka k Miguelovi. U Miguela to vypadá celkem tak jako stabilně, takže se vrátíme zpátky k našemu hlavnímu útoku, kde já tady pronásledu. By to tady teď v tu chvíli moc nevypadá. Tak přece no, jaký myšmaš. Je pravda, že v jednu chvíli jsem tady myslím nebyl. Tady ti veteránští mašketýden se vrátili, to byli ti, co jsme tady sledovali, jak ustupovali tady odsud z této pozice. Vidíte sami, že tady to schytali docela solidně, takže, ale vrátili se statečně, což je možná také z toho důvodu, že ve verzi 4 je trošku vyšší morálka, byl ten celý systém morálky přepracován a ty jednotky se častěji vracejí. Mezitím my, Francouze, ženeme. A ženeme je před sebou. Nevím, jestli úplně na Paříž, nicméně ženeme je tady. Jo, to jsem byl docela odvážný, toto. Nicméně odvážnému štěstí přeje. A byť náš generál je pod útokem, tak moje lehká pechota, to tam jenom teda bude schytal. Nicméně celkem statečně to tady střílíme přímo. Do těchto husarů. Říkám, odvážnému štěstí přeje, on na to nereaguje, když by mi je krásně mohl rozbít ty fyzílii, tak má smůlu, prostě mu je postřílíme. Generál zde ustupuje francouzský, stejně tak můj generál byl pod útokem a vidí, tak to byla jenom nějaká zbloudilá kule. No, teď je přesně to, o čem mluvím, ty díla jsou neuvěřitelně shaderem, nicméně já zapínám kartáč, takže se podíváme, jestli to bude mít nějaký efekt. No, je tady pravda, je tady ten cast, tak nevím úplně. Stejně tak tady Miguel posílá dragony. Nevím, jestli to bude. Ten první výstřel je kritický, nicméně vypadá to, že Francouzům se nepodařilo postavit karet, takže to tady krásně může pročistit. Jak to vypadá tady u nás? Pašerák jde ještě víc kupředu, já taky. Tohle už je hodně nebezpečná blízkost. Zvlášť pro tu lehkou pěchotu. Tohle je můj gardistický regiment, ten tady zůstal tak nějak na středu. Mezitím já tady pronásleduju pořád ještě ty šezerc a tak dále. Faja! To jsem řekl trošku pozdě, ale nevadí. Na druhou stranu je pravda, že to je střední garda, takže ty jednotky ještě něco ustojí. Vrátíme se k mým dělům, už teda poslali ten... tak už tady nakonec vzniklo kare. Ale tohle je krásný cíl pro můj kartáč teda jako. Otázka, jestli vznikne. Jo. Boom. No asi vzhledem k tomu, že jich bylo tak málo, tak střeli pomalejc, no. Tady ty pašerákové jednotky tady jsou hodně slabé. Což souvisí s tím, že tady stojí dělostřelstvo jedno. A to je všechno, já myslím, že tady bylo ještě jedno dělostřelstvo. No nicméně já valím dál. Je dost dobře možný, že jsem propásil jeden důležitý moment. No ani ne tak důležitý, jako spíš
Zkrátka takový můj menší fejlík. Tak ne. Teď, myslím, že je to teď. Jo, teď je to. Tady já útočím na bodáky do těch šezer, co se prolamují. A teď si žijete tady sami, že tady stojí ta střední garda. Tak já si říkám, OK, to prolomím. Padl muž s francouzskou vlajkou, která zmizela očividně. Říkal jsem si, jo, to prolomím, ty brďo. Jenže jsem si neuvědomil, že to je střední garda, no, takže... Takže navíc ještě tady útočí kavalerie. Our men are running, sir. Jsou šezer, zbytky šezer. Stejně tak druhá naše, druhá moje jednotka. Our men are running, sir. Takže to byla hodně velká čara přes rozpočet. Mezitím tady pašerák tvrdě pušuje. My teda tady máme díru. Vypadá zde tady Miguel opět útočí svými dragony. Protože přece jenom tady docela slušná mezera v té linii, protože tady ustoupila očividně nějaká jednotka. Což dobře možná byla to tady to pokaré. A tady váhající a už prolomení veteráni. To byl Miguelu velice hezký útok. Takže vidíme, že i Miguelovi se tady daří celkem. Odrážet ty francouzské útoky. Byť je teda pravda, že například tady jako je to docela nebezpečné, protože byť stojí v lese a v lese, tak jako tady by se to dalo celkem jednoduše prorvat. Už tady přichází nějaké jednotky. Vraťme se zpátky k nám. Mé jednotky se k mému štěstí. A ještě tady ti jediní ne, ale ti druzí už se vrátili. A ti první se vrátí taky za chvíli, takže... Jsem měl štěstí v neštěstí a moje chyba nebyla tak tvrdě zaplacená, jak by se mohlo myslet. Jinak ta střední garda se prolomila. Moje dělostřelectvo však bohužel v tuto chvíli ustoupilo. Což byla škoda docela, no. No chodem, kde je ta moje jo, tady je. Já jsem aspoň trošku zkusil jako tu díru tady zacelit. Jak to vypadá zde, oni se tady ty francouzské jednotky zakempily do lesíku. A tak ta střední garda neustoupila. Ono taky logicky, když vyklepala dvě moje jednotky, tak proč by ustupovala, že jo? To ustoupila spořádaně. Nicméně já už jsem přisunul své dva čestové gardistické regimenty. A tohle bude... Bude? Bude! Takže my tady máme možnost společně s pašerákovými dvěma jednotkami tady opět jsme je odřízli a vyklepnout je, zatímco pašerák tady krásně, vidíte, zase využíváte mezery a jde tvrdě do toho. Ty toho nech tady nahoře, prosím tě. Vidíte teda pravda, že tady útočí dragouni, už celkem vyčerpaní, nicméně zdá se, že pašerákovi se daří stavět karé. Ano, v obou případech. Bohužel však proti němu se vyřítili šezers. Ovšem myslím si, že pašerák trati běží hodně zvláštním způsobem. Jak to vypadá u mě na středu? U mě na středu je situace stále taková vyrovnaná, zvlášť kvůli tomu, že... pozor, Miguel je nucen se stáhnout z lesa, takže Francouzi les dobili. Což může být problém pro mé jednotky. Jak to vypadá zde v tomto? Tak oni jsou otřesení, co se nedá čemu divit, když utočili do karé. Tady regiment střední gardy se stále ještě drží proti mým gardistům. Tady vidím ještě nějaký svůj další brandenburský regiment. Pepičku, nech toho, prostě já vím, že jsi fanoušek, ano. Ale nech toho, jo? Můj brandenburský regiment se snaží vyhnat tady tu kavalerii druhou francouzskou. A slyším nějaký hronský řev. Což je ta střední garda, která útočí tady na... Bude se snažit útočit na bodáky. Tady proti pašerákovi nebo mým? Zdá se, že pašerákovým. Já na to okamžitě reaguju a přesouvám své gardisty. Takže uvidíme, zda i druhý souboj na bodáky pro střední gardu dopadne vítězně. Ty bro, ten tam snad zhodil čtyři muže. Nedopadl vítězně, byť se sem teda řítí dragouni.
To je ústup nebo? To je formování kare, jak to vypadá. Tady formováno kare, tady tímhle ustupují. Takže dragouni by tady mohli mít docela jako solidní útok. Tak přece jenom tady máme kare, takže nemají příliš mnoho šancí. Navíc si všimněte, že pašerákovi se už podařilo dostat do tohoto lesíka, odkud vyhání nějaké francouzské veterány. A už se docela jako nebezpečně blíží tady tomu mému středu, který se tady neustále drží. A já tady generálem pendluju zleva doprava, abych posiloval nějak morálku. Dva muži zde přebíjí. Takže ještě se na kratičko koukneme k Miguelovi, kde u Miguela to vypadá... Já se dívám úplně kam jinam. Miguel tady drží stále ten svůj pravý les. Na středu... Nevím, já si osobně myslím, že tady má by to šlo prorazit. Zaž když ty děla už nejsou obsazena, takže jsou prázdní. Navíc ještě, že tady získali ten levej lesík Miguelův, takže si myslím, že by to šlo celku ten střed dobře prorazit, ale... Vraťme se sem, kde probíhá tvrdý útok. Všimněte si, že já sformuji své jednotky do klasické formace pro pochod a budu se snažit tady těma čtyřma jednotkama, které zde mám, protože zatímco pašerák, který útočí přes lesík a tak dále, vidíte tady sami nějaké francouzské ustupující jednotky, tak můj plán je v tuto chvíli takhle to obejít a tady takhle do toho bouchnout. A nebo úplně ideálně obejít to, ne tudy, ne bouchnout tadyma, ale obejít to tady takhle, ještě tady ten lesík a bouchnout tady takhle. Do toho středu, jak tady stojí ti dragouni a tak dále. Mezitím pašerák se přisunuje kupředu, protože Francouz to tady dorovnává společně se svým dělostřelectvem, které přesunuje. To jsou ty to jsou myslím hovicery toto. A podle délky děla to tak vypadá. Vyrovnává se linie, ovšem tady jsou ti conscripts. Přece jenom navíc ještě jsou to conscripts a nebezpečně blízko stojí tady mým gardistickým, no spíš pašerákovým, že? Pašerákovým. Já stojím svou lehkou pěchotu, protože tady vidím útok francouzské gardy. Pašerák formuje kare. A jízda zahnána. Stejně tak se Francouzi jsou nuceni ještě trošku víc stáno, protože přece jenom ti conscripts proti gardistům nemají nejmenší šance, jako fakt ne. Stejně tak tady přijíždí další francouzské dělostřelstvo, což může být pro nás trošku problém. Tady vidíme další útočící francouzskou kavalerii. Budeme sledovat její kroky, ano, protože tady Miguelovi se pomovedl z Ulány velice hezký útok, kdy se mu podařilo vyklepat tady nějaký veterány a dokonce... Ne, to je stará garda, která stojí a bojuje. Nicméně tady se mu podařilo vyklepat veterány. A já sám jsem ho musel pochválit, protože to byl velice hezký útok, by to tak tady z tohoto pohledu nevypadá, tak já jsem ho krásně sledoval a moc hezky se mu podařilo vyklepat jedna jednotka. Protože Uláni to je snad nejlevnější jednotka, co mají z hlediska kavalerie Prusové. Takže moc hezký útok. Vraťme se zpátky sem, kde moje lehká... Tady do těch šezers, myslím, že pálí do šezers, ne? Ano, nemám. Problém je, že tady už střílí to dělostřelstvo, no. Nicméně pašerák se teď snaží obklíčit tady ty conscripts a vyhnat to. Stejně tak si všimněte, že hlavní svoji část armády má tady vlevo z jeho pohledu, kde jsou tady v tomto lesíku zakempení určitě francouzské jednotky, například tyto fizilíři. Stejně tak máme tady veterány, další fizilíry. A já tedy, jak už jsem zmiňoval, všimněte si, jak tam krásně pochoduju. A všimli jste si podle šipek, že já mířím až někam až někam tam. To znamená, že přesně jak jsem o tom mluvil, nepůjdu takhle, protože už tam Francouzi ani nejsou, ale půjdu sem a půjdu jim dozad. Ideálně, kdyby se mi podařilo chytnout to dělostřelectvo a vyklepat je. My za chvilku půjdeme kupředu, tady na tom středu. I když možná už to proběhlo, protože jsme se s pašerákem domluvili, že zatímco, jakmile on začne útočit tady na té levé straně, tak já s tím středem pohnu, abych zaměstnal ty francouzské jednotky a třeba například, abych je taky nedonutil tak snadno k ústupu. Takže myslím si, že už se to stalo. I když je pravda, že třeba tady například zde jsem docela daleko, nicméně sem přisouvám tu svoji lehkou pěchotu, abych jednak zase zacelil trošku díru tady a jednak aby tady... O, to je mladá garda tady, proti nám stojí.
No zkrátka, abych zaměstnal i ty jednotky třeba například tady a neměli oni zdarma vystřelit do těch našich jednotek. Pašerak je tady nutce se stáhnout, protože si dost dobře možná uvědomil, že by mohl být na dostřel karé. Na dostřel kartáče samozřejmě. Slyšíme huronský útok, což je pašerákův útok do lesa. Nechtěl bych. Já bych začal ustupovat, no, teda jako. Měž teď teprve teď začali střílet, cože? Pokud teda neměli vypnutou střelbu, no. Francouz, kam jdeš? Dostatečně tam bojuje. Se standardou. Příklad ostatním. Všimněte si tady toho kluka tam. Ty brďo. A už padl. Dostal to dozad. Já mezi tím dělám jakoby nic, jako kdyby se tady nic nedělo a po chvilku předobít. Mám pocit, že jednu jednotku sem pošlu, ale nerad bych se mýl. Jo. Tady právě mám svůj brandenburský regiment. Vidíme tady u toho kavalerii, což je předpokládám do toho, do těch mých těch, ano. Naštěstí však to bylo přes mladou gardu, takže se celkem snadno se mi podařilo ustoupit a nakonec to i vzdál ten Francouz. Naši muži však přece jenom ustupují, tak ti fyzilíři nakonec se prolomili. Ale nevypadalo to, že by k ním doběhla ta jízda. Možná se prolomili pod tlakem už, no. Tudíž francouzská linie opět ustupuje, jak to vypadá zde. Tady si všimněte, že tady sice máme jízdu, ale jinak Miguel ustupuje. Zajímavé. Pašerákem to dorovnáváme. Mimochodem, tady v této oblasti je jedna jednotka, jak jste si mohli předtím všimnout, moje. Konkrétně je to tady tato jednotka, takže vždycky, když tam vznikla nějaký zub, tak to většinou bylo z toho důvodu, že zkrátka jednoduše jsme koordinace je v tomhle jako trošku složitější, no. Nicméně, teď už by to mělo být v pořádku, protože můj gardistický regiment se spojil s mým středem. Takže už je to v pořádku. Jak to vypadá zde? Moje jednotky už se sem řítí. Co pašerák? Pašerákovi se podařilo to tady prorovat, i když teda za cenu hodně těžkých ztrát, pokud teda to, no všechno to nebudou samozřejmě prusové, ale rozhodně dost pruských uniform, to vidíme. Takže tady to bylo za cenu těžkých ztrát. A my se sem pomaličku řítíme, dokončujeme obklíčení. Mám však obavu, že moje dotkečnosti do těch ustupujících veteránů. Mýlím se. Jich 43. No i než se sformujou, taky to je. Ne. Tak jsou inteligentní, to mě překvapuje. Já bych jako se vsadil, že oni začnou střílet do té nejbližší jednotky. No tak, ještě že tak. Tudíž obklíčení dokončeno, všimněte si vždycky, jak je tady ta linie mrtvol. Ustupující veteráni. A já jdu ještě víc kupředu, abych ještě víc uzavřel to obklíčení. Abychom je svakli. A Francouzi jsou nuceni tady už ustupovat. Tady už prostě vidí, že tady to začíná být bledý, takže trošku stahují. A teď je nutno to skřípnout a dokončit. Všimněte si tady těch dragonů ještě, kteří zezbyli. To je můj problém, například v této fázi bitvy mě většinou už nezbýde žádná kavalerie, já ji prostě neumím používat. No nicméně to není teď důležité, důležité teď je, že byť třeba tady tito veteránští mušketýři už jako, no, mušketýři už mají hodně velké ztráty a začali teď přebíjet. Stejně tak tady ti dragouni, o kterých jsem předtím mluvil, útočí. A já blbec. Jsem nestihl postavit karé. Nevím, jestli mám pocit, že jsem nemohl postavit karé. Nevím z jakého důvodu. Jestli se do toho zapletla například tady ta veteránská jednotka, která zde ustupovala někde. No tady tadle.
To vám opravdu neřeknu, faktem však je, že se mi nepodařilo postavit karé, takže jsem musel postavit tady z těch veteránů, o kterých jsem se předtím zmiňoval. Jsem musel postavit také pídí karé. Zatímco, no tady ta garda dostala docela zbytečně záhul, no. Bohužel, zcela zbytečně. Na druhou stranu stojíme proti Conscripts, takže si myslím, že to bychom mohli porovnat celkem jednoduše. Jak to vypadá zde? Slyším další nějaký uronský útok. A pozor, pašera jde na bodáky. Tak přece jenom ty jednotky jsou čerství, jak to vypadá. Navíc proti, no tak Shazers. Tak Shazers nejsou tak dobří. Hlediska boje na blízko, takže BOOM! A ti to tady čistí teďka teda hodně solidně. Miguel už tady ustupuje takovým způsobem, že se dorovná vlastně, no a i dokonce víc. Protože přece nočněte si, že ty francouzské jednotky jsou tady v lese. Nebo spíš už na jeho okraji, v některých situacích jsou už mimo les, takže... Moje jednotky tady teďka dostávají záhul, drželi celou dobu střed a teď ještě musí bojovat dál, byť nám se tady podařil ten útok. Je tady však francouzská další kavalerie, což je dost dobře možná ta kavalerie, kterou jsme sledovali tady předtím v této oblasti. No a uvidíme, jak to bude vypadat. A podařilo se postavit karé, podařilo, takže je to všechno v pořádku. Francouzi jsou nuceni vstoupit. Já tady mám ještě dvě jednotky. Byl pozdílci. No a my musíme pokračovat v našem útoku dál a dál, takže teďka... Není času nás bít. Push, push, push. Bohužel však už se mi nastřelil, prováme další jednotka. Což teda, když to vidíte tady tou linii mrtvol, tak se nedá čemu divit, jako není se čemu divit. Myslíte, že tady původně staly ty moje děla? Kde už teď jsou Francouzi? Navíc ještě tady stojíme proti velice kvalitním jednotkám, jako je střední garda, stará garda dokonce. Tady to zadrží veteráni. Le Terrible. Například ještě a klasičtí fyzilíři. Všem my už jim tady utočíme, nebo ta přesně řečeno, pašerák jim tady utočí do boku. Stejně tak já tady mám, jsem měl zdarma výstřely do této kavalerie. Takže určitě pozitivní, tady se vrací nějací Conscripts, který předtím ustoupili. Tady dokonce to snad vypadá, nedá bych se mýlil, ale myslím, že toto je kavalerie Miguela. Myslím nějaký huronský řev. Což znamená jedno jediné. Útok na bodáky. By pašerák. Proti ním tu však stojí stará garda. Někdo se prolamuje. Což je... Což jsou Le Terrible, pokud vidím dobře. Tomhle nastalem zmatku. No a to jsou taky Mašketýrens v pruští. A pašerák to před sebou žene teď. No nevím, jestli bych takhle spořadaně ustupoval. Znáš zády k tomu, co se děje za mnou. Nicméně gardisté se tady prolomení, což asi dost dobře možná je z toho důvodu, že jsme jim tady stříleli takhle jako dozad. Jak však dopadla? Ta stará garda to ustála, to je prostě neuvěřitelné. A teď naopak stará garda jde do útoku. A tak ne, oni se přemístili jenom. Ne, jde do útoku na vodáky. A pašerák odpovídá stejnou mincí. A ani ustupují. O se není čemu divit. Jak to vypadá zde, my tady stále, já se tady stále s pašerákem snažím zahánět tu kavalerii a nějaké jednotky, co tu jsou, konkrétně tyto Conscripts. Stejně tak pašerákovi se tady podařilo, ano je to pašerák, se mu tady podařilo vystřelit párkrát do této gardistické jezdecké jednotky a mezi tím my můžeme se tady dostat do toho lesíka, co tady byl, konkrétně teda pašerák. A i já tady mám se přisunit nějaké jednotky. Tudíž vlastně jsme se vyměnili v podstatě. I když teda, jak vidíte, sami teďka Francouzi ustupují. Což je škoda, protože i Miguel začal ustupovat. Vidíte sami, že tady ustupuje.
Toto všechno jsou jeho jednotky, jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Navíc ještě tady zcela zbytečně, podle mého názoru, zcela zbytečně, v podstatě zcela netknutou jednotkou, byť jsou teda unavení, tak zcela zbytečně pustil pustil les, což jako na nás v chatu řval, jako zpátky, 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 jo. Takže když si vezmete, že my jsme tady ubojovali, jo. My jsme se v podstatě odsud tady takhle, vidíte, linii smrti prostě, jo. Tady takhle jsme to prorovali neuvěřitelným. Je zajímavý ustupující jednotka doleva doprava. Takže jsme se tady prostě prorovali přes ty francouzské linie až zpátky sem. Tak teďka Miguel, který nám mohl pomoct, protože měl momentálně v tu chvíli tu největší armádu, byť teda ještě pašerák, který něco má, pokud toto jsou pašerákové jednotky. Ne, to jsou moje jednotky. Pašerákovi myslím, byla jediná jednotka. Vidíme tady útok kavalerii. Nevím teda přesně do čeho. Jo, tady do těch... do té Miguelovy kavalerie. Problém taky bude to, že například tady zbylo jedno dělostřelectvo. Tady zbylo druhé dělostřelectvo, jo. Když teda běží zajímavě. Jako to bych chtěl vidět, jak by takhle běželi zároveň s koněm. Ne, tím co Miguel teďka mohl krásně, úplně krásně to prostě udržet tady a dostat, že bychom je dostali do kleští, byť teda ta naše část kleští by byla hodně slabá. Tak Miguel začal zuřivě ustupovat a psal na chatu zpátky, zpátky, zpátky. Tak jsem na něj začal zase řvát já jako puš, puš, puš. Protože jako vidíte sami, jo, teďka v tuto chvíli, kdyby začal útočit směrem sem, tak bez problému to prorve. Navíc ještě tady prostě zcela zbytečně se vzdal tohoto lesa, který mohl úplně krásně udržet. Vidíme útok jezdectvem, budeme ho schválně sledovat. Myslím si, že toto bude do pašerákových jednotek, které nebudou připraveny. Nevím, jestli jo, oni nejsou připraveni, oni pašerák šel někam jinam. A nevšiml si toho. A já jsem si toho všiml asi někde v tuto chvíli, jo, takže... takže tady budou bohužel tyto jednotky vyklepány. A navíc jako ten Miguelův nápad ustoupit, všimněte si, ustupuje dál a dál. Jako ten Miguelův nápad ustoupit nebyl úplně špatný, jako že jo, nechali bychom ty naše jednotky odpočinout, přeformovali bychom to a tak dále a tak dále. Problém však je v tom, že jak vidíte sami, jedno dělostřelectvo, druhé dělostřelectvo, třetí dělostřelectvo, takže jako sice jako nápad odpočinout si, přeformovat ty armády a tak dále, je sice dobrý, problém je však v tom, že jaksi během té doby, co bychom to dělali, tak by do nás neustále zuřivě palilo to dělostřelstvo, takže je dost dobře možné, kdybychom se konečně rozhodli k útoku, tak bychom jaksi už neměli s čím útočit, takže místo toho, abychom jako prostě než nebylo cesty zpět, musíme kupředu a kupředu a zpátkyní krok. Tak bych to řekl, zpátkyní krok. A já jsem zase málem zhodil míš ze stolu a nechápu, co dělám, Pepičku, promiň. Jsi chudák lekl, tyjo, se mu nedivím. Se mu bouchl do klece toho myši. A on chudák spal, takže... navíc moje jednotky se ještě pod palbou dělostřelstva prolamují, takže... jako, musíme jednat velice rychle. Navíc si všimněte, že tady v zádech mám kavalerii. Protože toto už je většina mých jednotek. Pašerák má... nějakou jednotku pašerák ještě má, ale... tady, mašketýrens. Je se tady daří střílet do té kavalie. Pepičku, promiň, já se ti omlouvám. To nebylo schválně. Chudák spál a teďka jsem ho takhle probudil. Takže, když se podíváme, co se teda zbylo, tak krom... je taky zajímavostí, že myslím, zara Ratuštorovi zbylo jediný dělostřelstvo, což je buď tohle, nebo to tady s našimi zády, nevím teďka přesně který. Myslím, že zbyla mu jediná jednotka. Tady většina těch jednotek, co vidíte, jsou právě Harrisovy jednotky. A jako celkem ještě čerství, jo, takže například střední garda, fyzilíři veteráni, švýcarská pěchota, veteráni, fyzilíři z další, klasičtí fyzilíři, pardon, národní garda teda, no.
Samozřejmě to dělostřelectvo. Národní garda, fyzilíři veteránští, mladá garda, všimněte si, naprosto netknutá jednotka, jo. Španělská pěchota a Chasseurs. Ale fakt říkám, kdyby Miguel nepustil tady ten les, tak to mohlo vypadat daleko jinak, jako. Ale teďka, my jsme tak trošku v zoufalé situaci, protože musíme jít kupředu. Musíme prostě zautočit, není jiné možnosti. Mimochodem tady on útočí tou kavalerii opět do mé jednotky. Já jsem ji otočil. A navíc jsem ještě, byť to teda tak nevypadá, tak jsem mi podařil sformovat karé. Což byla ta brandenburská jednotka, která, kterou jsme tady měli možnost předtím vidět takhle i dopředu. Ještě navíc jsem viděl, jak se sem pomaličku šíne tady ta střední garda, což jsem si pokládal, že mi bude chtít střílet dozad, takže jsem rychle začal střílet tady těma gardistama do nich, abych jim způsobil nějaké ztráty a vidíte sami, ta mrtvola se posunula, viděli jste, vidíte to? Stojí tady, no leží tady. Je zajímavý. Ale já bych se vrátil k tomu, o čem jsem mluvil. My bychom měli jít kupředu a kupředu. Jenže bohužel, jak si už nemáme čím. No, samozřejmě máme čím, ale vidíte sami, že třeba stavy mých jednotek už jsou na tom hodně špatně. Navíc to tady ještě pořád čistí to 12 liberní dělostřelectvo. Takže teď jsou na to Francouzi, kteří jdou kupředu, jak to právě zde. Já tady se stahuju s tou brandenburskou jednotkou a mezi tím tady probíhá souboj té střední gardy proti gardistům, nic nechápu teďka. Wow, to byl zásah. Je tak pašerákovi se tady velice hezky daří střed do té kavalerie, co mu velice povedlo. A já tady trošku přebírám iniciativu, když šel takhle kupředu a začínám střílet, myslím si jenom tady do těch veteránů, pokud se nemýlím. Tady ještě mám výhodu, že on to přesouvá, Francouz. Někam si jdem doleva, takže já můžu zasahovat, nebo jako dávat další a další výstřely zdarma. Všimněte si, jak se přiblížím velice blízko, jo. Jak běžím kupředu, abych prostě tady ty pomalé jednotky, co jsou vzadu, masakroval. Francouz se nakonec rozhoduje k útoku na bodáky, což je jenom logicky, když si všimněte, tady je 44 mužů. Bych neřekl, že toto je 44 teda, jako. Teda, že tohle je celý jedna jednotka, to jo. Nicméně tady je jedna slabá jednotka, druhá slabá jednotka. Takže byť jsou to jenom conscripts. Tak přeci jenom se to tady prolamuje, já však běžím dál a dál. Protože vidím, že tady vzniká takový hezký blok. Takže tady těma druhýma mašketýrama půjdu na bodáky, abych je trošku zdržel. A mezi tím se tady rozmístím, půjdu kupředu, abych krásně tady mohl ten blok francouzský prostřílet. Jak to vypadá u pašeráka? Pašerák? Tady zdá se, že se stáhl, stejně tak ti dragouni se stáhli. Střední garda ustoupila, moje garda je pronásleduje. A vidíte sami teďka, zatímco Francouzi jsou dokonce prolomeni. Některé francouzské jednotky jsou dokonce prolomeny, to mě překvapuje. No, to jsou conscripts, ne, to jsou klasická řadovka, ho, zajímavé. Tak mi tady krásně do nich prásk. Takže Francouz teďka přichází v podstatě o svůj celý střed. Takže... Což jako k mému překvapení, já jsem nečekal, že se to tak rychle prolomí, snadno prolomí. Navíc, že tady útočí do Miguelových jednotek, by tady přijíždí generál, aby udržel morálku od svých mužů, tak útočí do Miguelové jednotky, která zde byla na mé pravé straně. To bylo dobře mimo, takhle krásně do té mezery mezi těma jednotkama. Takže já rychle spěchám kupředu, abych mohl začít pálit tady těm Francouzům dozad a Miguelovi pomoci v podstatě a udržet tu jednotku naživu. Stejně tak tady. Pozor, pašeráku, za tebou je kavalerie. Která byť je velice unavená, tak si myslím, že i tak by podařil... Tak pašeráku jsi byly dvě jednotky, pardon, já jsem pořád mluvil o jedné, ale jsou dvě. Je to kare. Jak to vypadá zde? Tady ta střední garda tady něco prová... Jo, tady je, aha. Tady je můj útok na bodáky, tak to potom dává smysl. Takže zatímco oni jsou tady zaměstnání, tak já mezi tím opět střílím dozad, jak to vypadá tady u Miguela. Jo, to se mi prolomuje zrovna ta gardistická jednotka. U Miguela zdá se, že jsme to udrželi, všimněte si, to je hordy Francouzů, která ustupuje. A bohužel to vypadá, že i Miguelova jednotka ustupuje. No, to je škoda. No nevadí. Miguel, konečně jsme ho donutili k útoku. Co si všimněte, o kolik tady má jednotek? Kdyby šel do toho lesa aspoň, Miguele,
Kdyby šel do toho lesa, tak krásně, úplně nádherně, s tím můžeme něco dělat ještě. Navíc ještě tady má ty francouzské jednotky docela obklíčené. Navíc ještě třeba tady je gardis, je jenom národní garda. Bez problémů by se to dalo provat. Jediný problém je tady to dělostřelstvo. Stejně tak tady to dělostřelstvo a tamto dělostřelstvo. A navíc ještě ta kavalerie, to je další problém. Bohužel však v tuto chvíli někdy, a velice brzo uvidíte kdy, se pašerák odpojuje. Samozřejmě nechtěně, spadlo mu to. Teď to vypadá, že už je to počítač, možná. O, možná ještě ne, možná mi to chtěl krýt zkrátka záda, protože já tady jdu kupředu, snažím se podpořit Miguela, který tady útočí vzadu, tak já se to snažím prorvat tady, navíc ještě tady posílám to na bodáky proti tomu dělostřelstvu. Ovšem bohužel vidíte sami kartáž do ksichtu, jim vystavil jasnou stopku. Bohužel. Snažil jsem se to dokonce i podpořit generálem, který zdá se taky schytal část toho kartáče. Navíc ještě tady po nás pořád střílí ty hovicry. Jak to vypadá? Jo, toto už je počítač. Takže pašerákovi to někdy v tuto chvíli spadlo. Nicméně nedá se nic dělat, já se samozřejmě nemůžu stáhnout, musíme jít kupředu. Když už jsem donutil k tomu útoku Miguela, tak zkrátka jednoduše musím pomoct. Bohužel však Miguel, vidíte sami, je mimo les, zatímco ty francouzské jednotky, bych řekl, stojí v lese, takže nemá takovou výhodu. Vstupující regiment. Já stavím, jsem nucen stavět karé, dokonce i po... A tak to možná ještě pořád je, čověče, pašerák. Protože si moc dobře pamatuju, že počítač nepostavil karé. A tohle je dost možná pašeráků, generál. Auč. A o tohle bude ještě pašerák hrát, tak to se mu omlouvám. Tady zase probíhá přesun dělostředstva. Jako stejně si myslím, že vracíme se do bitvy zhruba někdy tam, kde jsme ji opustili. Mě to totiž spadlo. Tudíž doufám, že jsem zhruba trefil ten moment, kdy jsme ji opustili. A takže vracíme se zpátky, tady vidíte sami pořád dělostřelstvo. Vlastně já, tam je trošku mezera, když jsem to opustil já a kdy vy, takže vlastně vy tam nemáte vůbec žádnou prodlevu. Důležité však je, že pašeráku snad stále ještě je. A tím, co zřivě pálí do té kavalerie, která se... která se za našimi jednotkami nebezpečně přibližuje, tak já tady se snažím pomoct Miguelovi. Který jde očividně na bodáky. Teda to tak vypadá. Tak ne. Pašerákův generál umírá. Jízda, bohužel. A myslím si, že ta střední garda by to neměla ustát. Už váhaj. Už ustupuji. Takže Miguelovi se tady daří dostat do toho lesa. By tady jsou teda ještě Chasseurs. Tak si myslím, že ten gardistický regiment by to měl udržet. Zvlášť ještě, když se sem řítím já rychle. Všimněte si, třeba tato jednotka jako. To je prostě, to jsou zbytky už pruské armády. Hlavně škoda, že se mi nepodařilo ty děla odstranit. Kdyby se mi podařilo odstranit ty děla, tak máme ještě jakous takovou šanci. Ale takhle to bude velice těžké. Zvlášť, když si vezměte, že... Ale to je myslím můj generál. To je můj generál. Můj regiment se bohužel prolamuje. Já si mám pocit, že oni už nemohli postavit karé, ani jakých bylo málo, takže... Já tady snažím se pomáhat s těmi šezer, kteří byli prolomeni a otáčíme proti jízdě. A popravdě řečeno jsem si myslel, že tady nemám šanci, jo. Ale schválně sledujte, co se bude dít. My se srovnají. Jo, nemohl jsem už postavit karé, protože už jsou tady v té kavalerii, takže nemohl jsem postavit karé. Ale sledujte to. Oni jsou zpomalení, jak jsou v tom lese, ale jo. Pozorujte to pozorně. Oni teda někteří začnou dokonce i střílet.
A ta jízda ještě vzhledem k tomu, že je vyčerpaná. A ještě navíc tady padá hovicr přátelský. Tak to vyhání dragouny. Takže tu zbývají už jenom ti žendarme Cheval de la Garde. Tam na ty minimapy všimte si tady ten bílej pruh vstupujících jednotek. A stejně tak se prolamuje i druhá jízda, takže moje gardistická jednotka ustala útok dvou kavalerií bez toho, aniž by byla v kare, a tady jsme je ostřelili toho koně. Takže my jsme to bez problémů ustáli. Francouz se opět stahuje. Takže teď jsem na Miguela opět zval push. Důležité bylo, abychom ho že nejlépe chytli před tím, než on rozestaví ty díla, protože jak mi rozestaví díla, tak my proti tomu kartáči absolutně nemáme šanci. Vidíte, i Pepíček se rozčiluje z toho, jak Miguel hrál v některých chvílích. Co vypadá, kdyby spořádaně ustupovali, oni ve skutečnosti utíkají z boje, no. Takže velice rychle uvidíte, jak my se poženeme za nima. A těch červených jednotek na té mapě už mnoho nezbývá. Francouzi opět srovnají své linie. Bohužel pro nás rozestaví dělostřelectvo. Protože byť tady vidíme nějaký garde regimentu fus a tak dále. No tady ustupující střední gardu a ty šezer, kteří byli v tom lese. Tak přeci jenom... Sami, že děla už se rozestavují. Odkliknu. Ošerák je mezi tím už tuto chvíli zhruba mrtev. A mně zbývá poslední jednotka. Tady. Tento garde regiment Sufus. Tam moc nevím, kam tíhle budou střílet jako. Jo. To je můj generál. Snažil jsem se aspoň trošku to podpořit i tu jeho morálku, no. Protože on má svého generála někde tady. Tady někde. Fakt nemám sílu ho hledat v tom porostu, no nicméně někde tady je. Společně i s očividně francouzským generálem. No možná tady. Byly nějaký boje. Důležité však je, že já tady začínám střílet do těch francouzských jednotek, abych poskytl Miguelovi šanci udělat obchvat, ovšem Francouzi stahuje opět. No a vidíte sami tohle. Víte, tady těch šest mužů střílí trošku, stojí trošku zvláštně, tak tohle jako je, no jak to říct, no. No je to špatný. Miguel se tady snaží teda ještě trošku manévrovat. Měho garde regiment Sofus vstupuje. Našich už taky moc není, já to dostavuju do jedné řady. Připojáme na poslední pruský výstřel. Jsme přebíje zrovna. Přesto se nám podařilo nějaký zásah uštědřit. Bohužel však děla se otáčí přímo na nás. Přesně tak. Takže v tuto chvíli tu zbývá už pouze Miguel. Víte, samozřejmě pašerákovi to spadlo, takže ten tu technicky za to není ještě delší dobu, ale... Víte, jak to myslím. A tady asi nějak jako nemá moc cenu to prodlužovat, protože asi jistě tušíte, když Miguelovi zbývá pár jednotek, tady se teda ještě nějaká vrátila francouzská dokonce. Bohužel. Nicméně Miguelovi zbývají 4 jednotky, plus teda můj generál samozřejmě. A myslím si, že nemá asi cenu příliš
dlouho vysvětlovat, že toto nemá šanci dát. Takže nakonec tato bitva končí naší porážkou, nicméně si myslím, že byla velice zajímavá, velice akční, velice napjatá až do samotného konce, zvlášť například i když tady to třeba už vypadalo docela bledě, jak jsme byli rozmístění zde, tak přece jenom jak se tady prolomil ten francouzský střed, tak ještě jakás takás šance svítla. Nicméně pruské jednotky Miguela už jsou tady postupně jedna po druhé likvidovány, takže na to si dám na maximální rychlost. To nevypadá dobře, ta mladá garda. A ještě se sem přiřítili ti fyzici, kteří se vrátili. Že první jednotka mimo určitě nebyla ani poslední. Vlastně už zbývá jenom oba generálové, přičemž já stojím někde tady. Tak dokonce jsem byl přesně na opačné straně, když jsem statečně pochodoval proti francouzským liniím. No a tady zbývá poslední generál, Miguelův, který taktéž umírá. To znamená, tato bitva je u konce, tady máte výsledky. Jak jsem říkal, společně s námi hrál, jako společně se mnou a s Pašerákem hrál ještě Miguel. A proti nám potom stál Zarathustra z Imperials, K.T. Harris. 1986, tak ještě jedničku tam má. A Stilgar. Tady vidíte tedy výsledky, jak už jsem říkal. Co se týká statistik jednotlivých jednotek, tak Garde Fizzy Regiment 226. Tady ten Brandenburský Infantry Regiment 221 kg, Cufu 147, Hovicry, nebo dělostřelstvo obecně 83 kg, a tak dále a tak dále. Jízda bohužel opět klasika moje, už ani nemá cenu opakovat, ale třeba i tyhle Mašketýrens jako 133 mužů, 847, 8 kg, nic moc. Generál dokonce si dal kill. Já doufám, že se vám tahle bitva líbila a u nějaké další nashledanou.